Josef Lux byl prototyp křesťanského politika. Rodinu měl na prvním místě. Tady zanechal takovou stopu slušného člověka. Vnímám velkou pokoru, s jakou přistupoval ke své práci. A to si třeba já osobně nesu a vnímám, že politika je služba. Josef Lux byl člověk, který jako první ukázal, jak se dělá slušná politika. Neuhnul nikdy z toho, co chtěl říct, tak to také řekl. To byl hrozně férový chlap, který měl rád pravidla a pokud se s ním hrálo na rovinu, tak dodržel vždycky svoje slovo. A navíc to byl teda strašně pracovitý člověk. Václav Havel napsal dopis Hillary Clintonové a požádali, aby o Josefa Luxe pečovala. Psal, že se jedná o nejslušnějšího a nejperspektivnějšího českého politika.